Prague Poker Masters je na pražských Lukách v plném proudu. Dvě trofeje a přes 600 tisíc korun si už odnesl pokrový profesionál Martin Kaberhel. Specialitou pak byl i turnaj výhradně pro ženy. Že je pokr pouze mužská záležitost, kdepak, teď se mezi nimi nestratí ani něžné pohlaví. A co víc, na Prague Poker Masters se pro ženy dokonce uspořádal vlastní turnaj. My se spíš jdeme pobavit a ta parta holek, co hraje pokr, tak jsou spíš kamarádky. A právě Šimordová tenhle turnaj ovládla. Tím opravdovým tahákem pak byl super high roller s garancí 1 000 000 korun. Ta garance už je teď překročena a myslím si, že bychom se mohli dostat někam k 1,5 milionu. Hrálo se do pozdních ranních hodin, vítězem se nakonec stal Martin Kaberhel. Stejný muž ovládl i turnaj druhý den a dohromady si domů odnesl 610 000 korun.